Přátelé, dneska si povíme něco o akrylových barvách, který používáme pro naše malování podle čísel. Tahle naše firma vlastně vyrostla na malování podle čísel a je to jako základní surovina, tu prostě musíme mít pod kontrolou, tu musíme mít skvělou. Je to jako kdybyste přišli třeba do pizzerie a oni neměli vyřešenou mozzarellu. Prostě tohle je něco, na co velmi dbáme, kde už prostě 5 let se to snažíme zlepšit, tak dneska si o tom povíme pár slov. O čem dneska budu mluvit? První téma, kterého se dotkneme, tak je šíře naší palety. Další téma bude to, jakým způsobem udržujeme naše barvy vždycky čerství. Řeknu vám pár slov o tom, jakým způsobem barvy vyrábíme a že je vyrábíme vlastně z lokálních surovin. Povíme si pár veselých historek o tom, jak nám zamrzaly barvy po cestě do Švédska, jak jsme se s tím vypořádali. No a na konci vám řeknu i pár slov o tom, jak jsme hledali balans mezi tím, jak ty barvy kryjou versus jak moc jsou tekutý. První téma, o kterém budu mluvit, tak je důležitost šíře palety. My u nás držíme 700 různých jako čerstvých akrylových barev. Jako, není to úplně easy, je to poměrně náročný, ale díky tomu jakoby malování podle čísel, který jste si od nás pořídili, tak má tu dodatečnou extra kvalitu. Prostě je velký rozdíl, když vytváříte malování podle čísel z fotky a máte k dispozici 50 odstínů pleťové barvy versus když ten dodavatel dává svýmu grafikovi k dispozici třeba pouze 6 odstínů pleťové barvy. To malování podle čísel z fotky z našich jakoby rukou, tak má tu dodatečnou extra kvalitu, kterou jinde nenajdete. A to pak vede k tomu, že třeba rozdíly mezi některýma odstínama skoro nejde poznat. Jo? A ve chvíli, kdy máme 700 různých barev, ale v tom digitálu, té digitální souřadnici té barvy, kterou používá náš software vlastně pro převod vaší fotky do malování podle čísel, tak to roli hraje. Čím víc barev v paletě, tím kvalitnější malování podle čísel z fotky. Amen. To spousta dodavatelů pravděpodobně zamlčí. Jak poznáme, že dodavatel používá nebo výrobce používá velmi úzkou paletu barev? Používá souřadnice A1, B2, C3. Bacha na to. Kdyby se vám stalo, že vám přišla barva třeba zaschnutá nebo nějak hrudkovatá, nebo s ní bylo jako pocitově něco špatně, velmi oceníme, když nám to řeknete co nejdřív. My pak můžeme jít tady do továrny a ten celý batch vlastně jako vyměnit, namíchat si tu barvu znova, naplnit si to a prostě zamezíte tomu, že nějaký váš příští zákazník nebo náš příští zákazník, váš kolega, kamarád, tak dostane obrázek se špatnou barvou. Vítám vás v našem prostoru, kde mícháme barvy a dáváme je do kalíčků. Ty barvy, vlastně jak už jsem jednou říkal, my si je sami vyrábíme, používáme na to suroviny od dodavatelů z Evropské unie, který vlastně splňují veškeré standardy toho, co tady u nás v Evropě považujeme vlastně za bezpečný a za normální. V našich barvách nejsou žádný jako chemikálie pochybného čínského původu, za to vám ručíme. Ale neznamená, že ty barvy jako jsou pochoutka. To znamená opravdu, jakoby držte je dál od zranitelných, dejme tomu živočichů, od vašich domácích mazlíčků, od dětí. Jsou to velmi nepříjemné situace a žádný bezpečnostní list jakoby vám ten žaludek nakonec nevypumpuje. Takže prostě opravdu s těma barvama nakládejte opatrně, prosím. Ale zároveň říkám, ty barvy jsou bezpečné, nedáváme do nich extra chemikálie. A není to tak dávno, kdy jsme řešili, že nám ty barvy na cestě k zákazníkům zamrzaly. Zejména prostě je to vánoční dárek, listopad, prosinec, leden, udeřily mrazy a my posíláme část naší produkce i do Švédska a tam prostě jsme byli v problémech, že každá jako druhá zásilka dorazila do Švédska prostě zmrzlá a ty barvy byly nepoužitelné. Takže je to někdy jako 16 měsíců zpátky, kdy jsme sedli s naším dodavatelem vlastně bází, ze kterých mícháme barvy. A řešili jsme, jakým způsobem ty barvy jako ochránit proti tomu, aby zamrzaly na cestě ke klientům, protože nám to způsobovalo obrovský problémy. No a vymysleli jsme to. A konkrétně barvy od nás nejsou chráněny proti zamrznutí, klidně zamrznou, ale po zamrznutí se zase probudějí. To znamená, kdyby vám náhodou přišly barvy, které nějakým způsobem třeba jste je nechali ve výdejním boxu zmrznout, byly tam 2 dny, venku hrozný mrazy, nebojte se, nechte ty barvy v pokojové teplotě odpočinout a oni se jako vrátí k životu. No protože jo, snažíš se, aby ty akrylové barvy prostě nezmrzly, co tě napadne. Dáš do toho nějaký ostrý chemikálie a to tam určitě rvou ty Číňani, ale my ne. Prostě to je něco, co jsme rozhodně jako nechtěli dělat. Vytvářet nějakou jako toxickou, nebezpečnou, sice jako nemrznoucí směs, ale to pro nás nebyla cesta. Ty barvy potom strašně smrdily, bylo to celý jako nepříjemný, tak nás to stálo jako hodně energie, hodně jako času, ale nakonec jsme to nějak dokázali. A ty barvy, které dneska od nás dostanete, tak jsou odolný proti mrazu. Jsou 2 důležité vlastnosti barev.
to je to, co vlastně nakonec jako u těch barev hledáte. Aby dobře kryly, protože vy nechcete jedno políčko namalovat, pak ráno k tomu obrazu přijít a zjistit, že vám to celý prosvítá a musíte to malovat znovu. Jako to si nikdo moc neužije. Takže ty barvy, které my vyrábíme, tak je do nich jakoby použito vyšší množství takové jako plastové složky, se říká, která zvyšuje tu kryvost té barvy. A myslím si, že jako můžeme zaručit, že u každý z těch našich 700 barev vy na jeden tah to políčko jako obsáhnete a nemusíte u žádný z těch barev ten nátěr dělat třeba 2x nebo 3x. Jako se to děje u některých obrazů na trhu, který prodává někdo jiný než my. Těch barev je v paletě 700, jo. Pokud s nějakou konkrétní barvou budete mít problém, třeba právě s její krivostí, dejte nám to prosím vědět, my se vrátíme k tomu, jakým způsobem tu barvu mícháme, protože ta barva je složená jako z různých pigmentů, všechny pigmenty mají různé vlastnosti a je možný, že my můžeme trošku změnit tu formuli a tu krivost té barvy zvýšit. Takže dejte nám vědět a my na tom vlastně můžeme pracovat. No a co je druhá vlastnost barvy, kterou hledáte nebo na který vám záleží? Tekutost, aby se dobře nanášela. A to je právě ten balans, který my jsme dlouhý léta hledali, aby ta barva byla dostatečně kryvá, abyste ji nemuseli nanášet vícekrát, ale zároveň byla dostatečně jako tekutá, aby se vám s ní dobře pracovalo. No a já prostě si myslím, že za těch 5-6 let, co už to tady děláme, co prostě ty barvy vymýšlíme, tak jsme ten balans našli a ty naše barvy jako jsou něco, co si užijete s tím malovat. Barvy od nás vlastně dostanete vyskládaný do takovýhle paletky kartonový. A na konci to vlastně vypadá takhle. Barvy máte vyskládaný do těch jednotlivých pozic. Pod tou barvou vždycky máte kulatou samolepku, kterou vy si můžete jakoby sundat z toho stripu a nalepit si ji na ten kalíček. Ta ukazuje to číslo téhle barvy na tom vašem obraze. Takže v tomhle konkrétním obraze barva E52 je číslo 13 na plátně. A celou tuhle paletku tak vy dostanete ještě zabalenou takovýmhle rukávu, aby to bylo pěkně kompaktní. Tady budete mít logo a přiletí to k vám. No a to byla dnešní lekce akrylového malování s Davidem. A jestli jsem na něco zapomněl, nebo jestli vás ještě něco zajímá, napište nám do komentáře, my se k tomu s Matějem nějakým způsobem vyjádříme. Díky!